Ahoj, jmenuji se Martin Polašek a v Trafinu dělám 5 let na pozici vedoucího výroby. A kdybych měl Trafin popsat jednou situací, tak to jsou změny. Změny v technologiích, ve zpracování, nebát se, když něco nefunguje, tak to překopat z vizí něčeho lepšího a nebát se někdy jít do neprozkoumaných vod. Kdy jsem se nejvíc zasmál? No, často. Co mě v Trafinu příjemně překvapilo, často přístup, možnosti a že tu není ta omezenost těma bariérama, nebo když jsou, tak nebývá problém je stáhnout dolů. No, co v Trafinu nechybí nikdy? Nechybí rozmanitost a nechybí to, že se člověk nenudí. Že ty dny nejsou každý jeden za druhým furt stejný. Na Trafinu jsem nejvíc hrdý na to, co firma dělá, jaký je přesah těch výsledků a asi i to, kam se ubírá. Co mě pořád baví, každý den je jiný. Neustále řešíme nějaké novinky, posuny, změny. Každý měsíc je jiný, každý půl rok je jiný. Neustále je tam nějaký vývoj. Co je na práci v Trafinu mnohem zajímavější, než si lidi myslí. No, není to jenom ten špinavý olej, což je jakoby sice prvopočátek všeho, ale je kolem toho spousta věcí, které se na to nabalujou cestou a není to jenom prostě o tom přivést, vylít, vyčistit, naložit, ale jo, jsou to stroje, jsou to lidi, jsou to přesahy do nějakých dalších firm a tak dále, takže je to docela komplexní. To říkám svým kamarádům, co dělám, no, dělám vedoucího výroby v Trafinu, starám se o výrobu, ať to šlape, starám se o lidi, co mám svěřené pod sebe, starám se, ať tam je samozřejmě nějaký výkon, ať ti moji kluci mají prostě nějaké rozumné prostředí v té práci, ať se jim pracuje pokud možno co nejlíp a ať chodí do té práce nejenom protože musí. Doufám, že to aspoň trochu baví. Snažím se, ať ti lidi tady s náma jsou co nejdýl. Jo, ať se to tu nemění, jak někde jinde a protože spokojený zaměstnanec je dobrý zaměstnanec, já to vidím u sebe, takže to samé se snažím dělat pro ty moje kluky.